Vážení rodiče dětí z mateřské školy v Březové, připravil jsem pro vás krátké videjko, ve kterém vám některým novým ukážu, jak pracovat s e-žákovkou a vám, kteří už máte děti ve školce, to bude další připomenutí. Jsem na fiktivním účtu jednoho fiktivního dítěte v mateřské škole, jsem tedy v té e-žákovce. Vidíte tady nahoře na té liště, jaké tady máme nabídky. A já vám teď ukážu, co se stane, když se tam vy noví poprvé přihlásíte a vy ostatní, když se přihlásíte teď po prázdninách, to znamená koncem srpna. Na začátku školního roku vám vyskočí tady tato nabídka. Potvrďte přečtení školního řádu. Tady máte ten školní řád, se kterým byste se měli seznámit. A vy to potvrdíte velmi jednoduše tady. Můžete si ho buď stáhnout. Tady zadáte to svoje jméno. Potvrzuji, že jsem se seznámil. A dáte potvrdit. A pak už vás to nebude obtěžovat, když to uděláte. Tak, tady je nástěnka. Když si kliknete na nástěnku, tak vidíte, co vám tam oznamujeme. Co vám tam oznamujeme pro školku a podobně. Tady jsou sice napsány známky, ale to se týká spíše děcek v základní škole už. Tady je nabídka soubory. Tam si můžete postavovat nejrůznější školní řád, zase kontakty a tak dál a tak dál. Vidíte, je to tady společné manuály, společné pro školy, pro mateřskou školu, když si kliknete, co tam máme a tak. Pak je tady možnost jít do knihovny a pak jsou tady pro vás asi velmi časté a používané omluvenky. Rozkliknete, vidíte, tady je upozornění, abyste si nastavili. A budete dávat novou omluvenku. Kliknete tady vpravo a tady zadáte datum, důvod a tak dál. Dáte potvrdit. Jo? A tím je to provedeno.